Jmenuji se Rob Bell a s nadšením zjišťuji, jak věci fungují. Od významných památek až po dopravní prostředky. Jaká jsou zákulisní tajemství, která nás baví a která nás udržují v chodu? Mým úkolem je to zjistit. Tohle je jeden z nejslavnějších mostů na světě, přímo v centru Londýna. Ve skutečnosti jsou to hned dva mosty v jednom, protože je to částečně zvedací a částečně visutý most. Je pojmenován po svém věhlasném sousedovi, po londýnském Toweru. Vítejte na mostě Tower Bridge. Tento nezvykle vypadající mostní oblouk, který byl otevřen v roce 1894, přiláká ročně na 500 000 návštěvníků. A každodenně kolem něj nebo po něm projdou další miliony lidí. Tento most je hluboce zakořeněný v historii Londýna. Jedním z prvních požadavků bylo postavit most, pod kterým by mohly proplouvat vysoké lodě. Z tohoto důvodu byl vybrán projekt pohyblivého zvedacího mostu, který byl poháněný parou. Charlie Harrison je jedním z vedoucích techniků a nabídl se, že mě provede zákulisím. Páni, koukněte na to! Tohle je naprostá klasika. Mám chuť začít tahat za páky. Poslušte si, zkuste tamtu. Kdykoliv se most zvedal, šel až úplně nahoru? Ne, dnes ho úplně otevíráme jen kvůli velikosti plavidla nebo kvůli královské rodině. Jinak ho zvedneme podle velikosti lodi, protože čím déle je most otevřený, tím delší je přerušení rušné dopravy. Když královna jede jen na malé veslici, musí se most úplně otevřít? Viděl jsem, když tudy proplouvala jen na malém říčním člunu a most se zvedl až nahoru. Během stavby mostu hýbal Londýnem parní pohon. V jižní části mostu jsou dodnes k vidění staré stroje, které využívaly páru ke vhánění vody do poháněcího mechanismu, který most zvedal. Takže pára pohání kolo, které pohybuje mostem, do dalšího stroje, který pohybuje mostovkami. Pod úrovní silnice přímo pod Vahadly se nacházejí stroje, které natlakovanou vodu přeměňovaly v točivý pohyb, jež poháněl hřídel, která zvedala most. Takže tento stroj využívá tlaku vody a vytváří točivý pohyb. Přesně tak. A tento moderní motor umí to samé? Malý stroj, který umí to samé. Je nádhera vidět staré a nové takhle vedle sebe. Já osobně vím, čemu dávám přednost. Fajn, můžete ho přijít leštit. Další zastávkou naší prohlídky jsou takzvané vahadlové komory, které jsou vyhloubené pod každou věží. Koukněte na to, je to obrovské. Když jde člověk po mostě, vůbec netuší, co je tady dole. To ne. Je to obrovský prostor. Když se povrch vozovky nadzvedne, lidé vůbec netuší, že toho lze dosáhnout jedině tak, že se konec mostovky, tedy vahadlo, což je to velké bílé, musí někam spustit. K tomu slouží vahadlová komora. Když je most plně otevřený, skončí někde těsně před támhletou zdí. Takže kdyby most zvedli právě teď, rozmáčklo by nás to, jak by to klesalo, že ano? Ano. Ale to se nestane. Máte vysílačku? Nemám, já ho zvedám, takže jsme v bezpečí. Tak jsem v klidu. Z podzemí až úplně nahoru. Most Tower Bridge má ve svém rukávu ještě jedno tajemství. Úchvatný střešní výhled na Londýn z prostředku řeky. Dnes je nám podoba mostu dobře známá, takže se můžeme lehce domnívat, že technické řešení je zřejmé. Nicméně v 19. století vyžadovalo ty nejlepší inženýry své doby. Protože tady nahoře stojím na ramenou skutečných technických géniů.